Dáme si nějak ještě vodě. A co vám říká tato hudba? Vůbec nic, prostě kouknu se dělá prdle. Bude on tak úplně hotovej. Na lebeční čočku a respektive první čočku v čele, to je lebeční. Můžete působit velice, ale... Dino! Takže bude, místo, lebeční! Teď vážně. A budu nám. Pak tam všichni pěučej. Ano. Ale tam všichni pijou. Ne, ale. Když jsem mu na čaj. Okay. Ale jak to budeš říct, tam je... Já to říkám sobě.
Za celý.